Tak jo, pokračujeme v unboxingu balíčku z Alzy, jo, jako další zde máme tady tuhle nabíračku, nebo co to je, jo, jak kdyby, že jo, není to nabíračka, že jo, jak se tomu nadává, obracečka, takže tady máme na psí český návod, nebo popisek CZ obracečka země původu Portugalsko pouze pro domácí použití. Jo, tady z toho spadlo asi nějaký papírek resistant reinforced with 15% glass fiber. Jo, takže tady je taková obracečka, tefal, tady máme na pověšení dírečku, že jo, a takhle, jo. Jo, zase jo, nesprdí to, dej to taky ulepený, nebo to poškrabaný, nebo něco, je to dobrý. Jo, zase to trošku s tím ohýbat a takhle, takže to je dobrý. Tady to máme takový trošku zkosený, že jo. A tady máme 3 takové dírečky. Takže tohle je takováhle obracečka tefal. Jo, z Alzy zase, že jo.